na sebe. Jeho rána zblokovaná, ale hosté nevyhodili. Abdul. Znovu Jindřich Abdul. Jeho celá gól! Vítkovice vedou 1-0. Slétli k Abdulovi. Vlastnička mu nakonec nadzvedl hokejku a sevnal kotouč, ale teď nepřesnost na straně hostů. Jetman, velká šance. Ještě dorážka, gól. Vítkovice vedou 2-1. Košťálek. Nelis. Anthony Nelis určitě by se rád vítkovickému publiku ukázal gólem a nakonec. Neskoruje on, ale Robert Zbukárc tak i starší. Vítkovice drží pásmo a nadále kombinují. Robert Zbukárc přehrává na druhou stranu. Nelis a Vítkovice vítězí. Naskočil do hry čerstvý spoluhráč Demel, klepl si o přihrávku, ale Kovář volil přihrávku vpřed. Nelis, který posílá Vítkovice do vedení 2-1. Anthony Nelis zakončuje rychlý útočný výpad vítkovické Ridery. Mamčit zpátky na unaveného Reunanena. Tomu teď bude muset pomoci Černoch, jinak se karlovarští horko těžko budou dostávat z obrané třetiny. Vidíte, že Reunanen už nedokáže bránit protihráče a z toho může profitovat Jindřich Abdul. Kovář tlačí protihráče k mantinelu, to byl Jiří Černoch, který se tam nedostal do pozice. A teď Jaks nezachytil kotouč, Anthony Nelis míří sám na opuštěnou klec a trefuje jí. Vítkovice tady v Karlových Varech dnes dokážou zvítězit. Větší šance při té střele z první. Tánská dvojice ustává s Jindřichem Abdulem na ledě. Nelis, Jetman se nakonec dostal až Mikušovi a ten velmi šťastně odráží kotouč, uvidíme. Od koho to nakonec bylo? Byla tam brusle Michala Guta, u něj stále. Jetman. Abdul v pokus a Jindřich Abdul se připomíná litvínovskému publiku, ale tentokrát jeho trefa tribuny nerozbouřila.